právě naopak. Dávají vaší tvářičce jisté tajemství. Opravdu. He asked me, how come a baby doll has no comfy place to go? Doslechla jsem se, že jste ještě s nikým nepodepsal práva na tento scénář. Za jak dlouho, že vám to letí? Za 2 hodiny. Tak to určitě stihneme podepsat, že? I wanna be loved by you, the day.